Jdeme hrát multiplayer. Tady je Dominik Maroš. Tady je Žvalcer. A hrajeme na nákladních lodích. Multiplayer shooter. Jestli jste viděli minulý díl, tak byste měli vědět, o co jde. Jinak na minulém dílu se mi nenahrál můj super dobrý multikill, takže jako abyste věděli. To si zabil 5 hráčů za sebou. Ano, 5 hráčů. Obyčejnou značku a zapalovačem. Teďka po tobě... Ne, ten je se mnou. Ten je už vážně se mnou. Ale střelil ti hodně, myslím. Tam jsou lifey. Nebo spíš střelila, bo to je holka. No tak má skin holky, ale... Člověk nikdy neví. To se hraje jenom Maku a tam úplně říkali. Má skin holky? Ne, bohužel nemá. Já to mám ale dobře, mám skin holky. Všichni chtěli skin holky, kamo. Totálně retardovaní všichni. Pokud to neumíš dát skin holky. Že jsou totálně... A totálně blbě, jako oni tam měli takové luxusní skiny, co jsem chtěla, já vždycky nevím, jsem neviděl, jak si dát skin. A prostě oni chtějí nějaký obyčejný skin holky, to se neví.